Takže vítám vás opět můj Touareg z roku 2011. V podstatě jdu se pustit do takové věci, což je konverze brzd. V podstatě tyhle brzdy, které na tom autě jsou, tak mám s nimi takový problém, že v podstatě při trošku svižnější jízdě, častým bržděním z vysokých rychlostí ty brzdy dost velmi rychle odcházejí. Byť jsou to 4pistový Bremba, ten kotouč je 32 mm tlustý, ale v podstatě co destičky to kotouč a se mění a v podstatě dokonce někdy ty kotouče nevydrží ani ty destičky. Takže už jsem vyzkoušel všelijaký značkový, neznačkový, teď jsou na tom nějaký polosportovní brzdy Zimmermann, v podstatě stejně nějakým způsobem to ty kotouče nedali, v podstatě jsou na výměnu s destičkama. Takže jsem se rozhodl, že vyměním vlastně celý ty brzdy za brzdy větší. Po nějakým zkoumání jsem zjistil, že vlastně tato těhlice je vlastně shodná s Touaregem 7P, teda 7L, což je vlastně předchůdce tohoto modelu. A dokonce vidíte, že ten plech je i větší. Nejdřív jsem si myslel, že to je že to má nějaký smysl. Ve finále jsem zjistil, že ten plech je vlastně shodný s Touaregem vlastně 7L R50, což je vlastně byla nejsilnější verze. Vlastně ani ne R50, ale byla to spíš V10, která byla osazena 6pistovými brzdama Brembo Z18 a vlastně v podstatě jde o to, že na tohle auto, abyste tam vlastně ty brzdy dostali, tak s tím vůbec nemusíte nic dělat, protože rozteč toho uchycení na té těhlici je vlastně shodný s těma brzdama. Takže vlastně demontujete původní brzdy, demontujete kotouč, na to namontujete větší brzdy s větším kotoučem, takže vlastně nemusíte nic upravovat. V podstatě jde o nějaký plug and play výměnu. Ten kotouč vlastně, co tu je, tak má v průměr 350 mm, což je vlastně přesně to pasuje do toho protiprachového plechu. A i vidíte, že tady ten plech vlastně končí, tak že když tam vlastně namontujete tu brzdu větší, tak to vlastně v podstatě sedí. Takže demontovat brzdy na tomhletom autě je velmi jednoduchý. V podstatě jsou to dva šrouby, které jsou na tom třmenu vlastně zezadu. Tady jeden, tady je druhý. Musí se odpojit vedení brzdové kapaliny. Zase všechno to prostě nějakým způsobem pasuje na ty větší brzdy. Když jdete tohle dělat, tak tady vzadu v té těhlici je schovaná vlastně hadice brzdové kapaliny. A tady je takový šroubek, což je vlastně Imbus 6, kterým vlastně demontujete celý ten držák. A vlastně než nějakým způsobem jdete měnit tu brzdu, tak si tu brzdu můžete pěkně sundat, někde si ji tady zatím vyvěsit, vyměnit všechno, co potřebujete a vlastně potom až na konci vlastně, když budete dávat ten nový třmen, tak to vlastně přepojit, aby vám nevyteklo zbytečně moc brzdové kapaliny. Doporučuji, když jdete demontovat ten třmen, tak určitě se šlapnout brzdový pedál na podlahu, záretovat si ho, tím vlastně v podstatě zajistíte to, že vám nebude vytékat nádobky pro brzdovou kapalinu, vlastně brzdová kapalina, potom byste museli velmi složitě a komplikovaně odzdušňovat celý systém.
Když tohle uděláte, namontujete nový třmen, připojíte brzdovou hadici, v podstatě do toho třmenu si můžete i přes ovzdušňovací šrouby nalejt trošku brzdové kapaliny a vlastně potom už jenom odtušníte vlastně zbylej vzduch, který vlastně zůstane v té trubici. Tyhle brzdy jsou vlastně demontované z Audiny Q7S s tím, že vlastně, když už jsem je měl teda dole, tak jsem je vlastně celý repasoval. Povyměňoval jsem na tom vlastně všechno, co se dalo, protože tohle je třeba spojovací trubička, která byla v podstatě skorodovaná, nabouraná, takže jsem tam dal vlastně novou. Vyměnil jsem vlastně všechny písty v tom třmenu, protože z nějakého důvodu tam byly nějaký dva typy. Podle mě už to někdo jednou dělal a tohle je vlastně asi podle mě v nějaký úplně původní originál vlastně Brembo váleček. A když se podíváte na ten druhý, tak ten vypadá úplně jinak, takže se mi to nějakým způsobem nechtělo nechávat v tomhletom stavu. Takže jsem vlastně koupil celou novou sadu na repas. Dokonce některé ty válečky vypadaly takhle, že byly ulámaný. Nevím, z čeho to je, měl by to být nějaký hliník, ale podle mě je to nějaký hliníkový kompozit, není to nějak soustružený, nevím, prostě to takhle bylo vylomený. Takže brzdy vlastně jsou zrepasovaný, vyčištěný. Samozřejmě má to nějaké chyby, protože to má nějaký kilometry najeto, ale v podstatě prošli nějakou tlakovou zkouškou, netečou a jsou v podstatě v pořádku. No, ještě další věc, kde má Volkswagen Touareg nádobku na brzdovou kapalinu. Je úplně výborně schovaná tady v tomhletom pérku, takže buď nějakým způsobem si s tím trošku pohrát přes nějaký trichty, řadičku a tak dále, abyste byli tu brzdovou kapalinu schopni dolejt, nebo sundat oba stěrače, sundat celý tohle torpédo vlastně, který je pod předním sklem a vlastně brzdovou kapalinu dole. Není tam velmi špatně, tam je vidět, jestli tam je ty brzdové kapaliny dost nebo není. Nevím prostě, proč to takhle nějak vymysleli, ale prostě je to tak. Takže já se postupně pustím do demontáže brzd s tím, že vlastně ty dva šrouby, co tam jsou, tak jsou 1,20. Ten imbus, co jsme si ukazovali, co je uprostřed vlastně v té těhlici, to je tuším, že nějaká 6, jestli se nepletu, takže tou 6 vlastně si ten šroubek vyndáte a ty brzdy vlastně vyvěsíte a následně demontáž kotoučů, montáž kotoučů a osazení nových brzd. Ty brzdy vlastně v podstatě i ty původní, když si tady porovnáte velikost brzdové destičky, jo, tak vidíte, že ten rozdíl je velký a já si od toho teda slibuju nějakou větší vydatnost toho brzdního efektu a samozřejmě to, že by to nějakým způsobem mělo i díl vydržet, co se týče toho, že aspoň teda ty kotouče se budou měnit s každýma druhýma destičkama, ne v podstatě s každýma destičkama, jako to jsem to musel řešit do teďka. Takže jsem vyndal ten šroubek toho držáku, vidíte, že tohle se pěkně celý uvolnilo a následně teda budeme k sundání toho brzdového třmenu, říkám, zatím si ho tam nechám. Potom vlastně, až když budu mít připravenou brzdu, tak vlastně to potom demontuju z hadičky a z trubičky vlastně a jenom to vlastně přehodím na ten nový třmen. Takže kotouče dole, brzdu jsem si takhle vyvěsil, nezapomeňte si, ještě tady je zezadu čidlo
čidlo ABS a když si to takto uděláte, tak je dobrý ten konektor si dát dolů. Ty dosedací plochy je potřeba vyčistit, i když tady je to relativně čistý. Namazat to nějakým sprejem s obsahem nějaký mědi. Trošku to vykartáčujeme. Tady jsou vidět ty kotouče vedle sebe. Vidíte to, že oni jsou vlastně v podstatě úplně stejně vysoký. Ale v podstatě je rozdíl teda v té velikosti v tom průměru. Takže já teď si to tam trošku vyčistím, nasadím ten kotouč a uvidíte. A teď tady vlastně to, co jsem říkal, co každý možná, že přijde trošku jakože divný, je tenhle ten třmen. Když se prostě podíváte na ty uchyty, tak perfektně sedějí. A vidíte to, že to i pasuje prostě do toho plechu. Tohle je teda ale asi brzda na druhou stranu, takže ještě vyměníme. Takže máme namontovaný nový kotouč, který je teda o 2 cm větší. Vidíte to, že to pěkně vyplňuje ten prostor toho plechu, což asi jenom estetická věc, ale jde nám i o tu velikost a tu jednoduchost výměny. Výhoda tohoto osazení je to, že vlastně tyhle brzdy vlastně pasují do 18 kol, takže by vlastně neměl být nějaký problém, pokud má někdo nějaký menší zimní kola nebo jezdí na vyšších pneumatikách, tak aby vlastně tohle osazení vlastně brzd měl i na autě s malýma kolama. Jenom pro srovnání, vlastně původní vlastně brzda, vidíte ten zbytečný centimetr, který je tady vlastně kolem dokola. Takže výměna je úspěšně za mnou. Vidíte, že to nebylo nic složitého, v podstatě šlo akorát o to demontovat staré součástky, namontovat nové součástky. Ten systém brzdový vypadá trošku jinak. Vidíte, že jsou tam i jiné destičky, takže podle VIN kódu už si asi neobjednáte, ale já si od toho slibuju větší výdrž těch komponentů jako takových a větší teda brzdný výkon. Takže koho jsem inspiroval, pomohl, poradil, jsem potěšen, všem přeju pěkný den. Teď už akorát stačí teda přepojit brzdové hadice, odzdušnit, což k tomu budu potřebovat nějakého pomocníka, ale to asi není něco, co je potřeba sdílet. Takže pokud má někdo Tuarega, není spokojený s brzdama, přemýšlí o nějaký změně, není potřeba vymýšlet nic komplikovaného, stačí Brembo 18ZR, který jsou vlastně z Tuarega V10 nebo Audi Q7S a v podstatě měli byste získat větší brzdný výkon a tak. Pokud by se někdo chtěl rozhodnout ještě pro nějaký větší brzdy, existuje varianta, ale v tom okamžiku vlastně to jsou Tuaregy vlastně tohoto modelu, který vlastně ale mají 8válcové motory a tam ty brzdy jsou i větší, ještě i ten kotouč je větší ještě o centimetr, ale pokud to nechcete nějakým způsobem látat přes nějaký adaptéry a tak dále, tak se potom musí vyměnit vlastně celá tato těhlice, což znamená samozřejmě, když to budete mít venku, takže ložiska vyměnit, dát nový, tyhle všechny plechy a tak dále a je to trošku větší přestavba a podle mě je zbytečně drahá a tohle je prostě taková
lacnější záležitost, velký 6-pístový brzdy, na který se dá normálně obout i 18 palcový kolo. Takže všem přeju pěkný den.